Tai chi je umění harmonie. Filozofie vycházející z principů taoismu učí rovnováze, vnímat proudění energie, propojení těla a mysli, ale také jemnost a respekt nejen k sobě, ale i k ostatním. Přesto jsem se setkala se zkušeností, že žák, který poprvé vkročí na lekci tai chi, narazí na chladné přijetí. Místo povzbuzení slyší slova: tohle není pro tebe, tai chi se nikdy nenaučíš. Nebo dokonce otázku starších studentů: viděl ses někdy zrcadle, jak cvičíš? Proč se tohle děje? Možná je to tím, že stejně jako v jiných oblastech života narážíme na lidskou nedokonalost, nevyhne se ani lidem ze západu, kteří tai chi vyučují a cvičí. Někteří učitelé si osvojili teorii, pohyb, ale filozofii nepochopili. Cvičí, ale nerozumí podstatě. A tak zapomínají, že tai chi není jen o ladnosti forem, ale o cestě. Každý má právo začít, každý má právo být žákem. Možná je to strachem z narušení zavedeného řádu. Tai chi bývá spojováno s harmonií, ale i harmonie může být křehká. Skupina, která se cítí na stejné vlně, může nováčka vnímat jako rušivý prvek. Místo, aby ho přijali a pomohli mu najít své tempo, raději ho odradí. A možná je to jednoduše lidská pýcha. Mnoho let cvičení může vytvořit pocit výjimečnosti. My jsme ti, kdo ovládají umění, a ty jsi ten, kdo se k nám nehodí. Jenže pravý mistr pozná, že jeho dovednost se neodráží v ladnosti pohybu, ale v tom, jak dokáže pomoci druhému růst. Tai chi by mělo být cestou otevřenou všem. Každý, kdo se odváží vstoupit na tuto cestu, by měl být přijat s respektem. A pokud se někdy stane, že vám někdo řekne: to není pro tebe, zeptejte se nejdřív sami sebe: a co když právě tohle pro mě je? A hledejte kvalitu, kde umění tai chi a respekt k druhému jsou v souladu.